No nazdar, ve Fortniteu máme spoustu skinů a každý z nich o tobě něco říká, takže pokud máš nějaký skin, tak tě určitě zajímá, co o tobě ten skin říká, jako má historii a proč byl vlastně do hry vydaný. Ať už je to třeba skin Pily, nebo Mogul Master, anebo tu na dalších jiných Fortnite skinů. Zkrátka každý skin o tobě něco říká, no a právě proto se dneska podíváme nebo seřadíme si top 10 Fortnite skinů a řekneme si, co o tobě říkají. Pokud jsi na tomhle kanále nový a tohle je první video, které na můj kanále vidíš, tak určitě zanechej odběr a like, protože jsme na cestě za 100 000 odběratelů a guys, jediný, kdo mi v tom může pomoct, si právě ty. Ne, tak to by nešlo. Takže na co ještě čekáš? Prostě smashni ten subscribe button, no a nezapomeň také zanechat like na tomhle videu a použít support to creator code Holbix v item shopu. Videjko je teda vytvořené čistě for fun pro pobavení, to znamená, že tady nejsou žádné vědecké výzkumy, které by potvrzovaly 100% teorii tohle skinu a 90% teorii tamtoho skinu, takže berte to trochu s rezervou. Desáté místo. Pink Gold Trooper. Pokud vlastníš růžovou Gold Trooperku, tak si asi těžký sběratel Fortnite OG skinu už od chapter jedničky sezóny druhé. Jedná se celkem o rare skin, to znamená, že pokud ho máš, tak s ním asi nejspíš flexíš v arenách, anebo si tryhard, s kterou jde respekt už jen při pohledu, jak svíče mezi shotgunou a pickaxem. Od tohle skinu jsou odvozeny ještě dva podobné skiny, a to defaultní Gold Trooper a zombie Gold Trooper. No a pokud už se bavíme o nějakém kombu s tímhletím skinem, tak za mě to jednoznačně Reaper. Deváté místo. Skin Master Chief. Jestli měníš tohle ten skin, tak si nejspíš fanoušek herní série Doom. Asi spíše hráč, který Fortnite zapne 2x3x za týden jenom tak for fun, aby zabil čas. Tenhle skin Master Chief má teda dva edit styly, a to defaultní zelenou a provedení v matné černé barvě. V shopu byl celkem 24x, no a můžeš ho koupit za 1500 V-bucků, nebo v bundlu za 2600 V-bucků. A upřímně vlastně ani nevím, s jakým pickaxem se dá tenhle ten skin kombinovat. Schválně mi do komentářů napiš, s jakým pickaxem by si tenhle ten skin Master Chief kombinoval ty. No a my pojďme na místo 8. tohodle žebříčku. Elite Agent. Pokud vlastníš tenhle skin ve svém lockeru, tak jsem musel být extrémně najetý v chapter jedničce. Grindil si první vlnu arena her a těžce si pušoval čempa. Ale po příchodu 24/7 triple edit svět hráčů si zkrátka Fortnite začal hrát na lehčí převod a jen tak for fun. Takže ve zkratce byl jsem kompetitivní hráč chapter 1. Jedná se o skin z Battle Passu sezony 3. a to konkrétně styru 87. Máš tady dva styly, s helmou a bez helmy. No a pickaxe k tomuhle skinu je Trusty number 2. Sezonu 3. chapter jedničky jsem teda hrál, ale bohužel jsem neměl Battle Pass, to znamená, že skin nemám. Kdyby Epicové vrátili zpátky do shopu, tak je to skin, který bych si bez pochyby koupil. Protože co si budem, je fakt pěkný. No a guys, pojďme na toho videjko dát, co takhle 3000 lajků. Protože 3000 lajků jsme na nějakém basic videu nikdy nehitli, takže pokud to dáme tady, tak to bude rekord na tomhle kanále. Sedmé místo, skin Pily. Insane high ground retakey, triple edity, trickshoty, no a tak dále a tak dále. Tohle to jsou mechaniky, které nejspíš u hráče, který mění Pilyho, neuvidíš. Právě naopak, pokud měníš Pilyho, tak si nejspíš hráč, který hraje nějaké creative parkour mapy, anebo si zkrátka meme hráč. A nebo si zkrátka hráč, kterému vůbec o skin nejde a prostě si tu hru chce jenom zahrát. Každopádně, skin Pily si mohl získat v Battle Passu sezony 8. a to na týdnu 47. No a překvapivě má i svůj vlastní pickaxe, Pily Pick, který můžeš koupit v item shopu za 800 V-bucků. Okay. Jdeme na místo 6. tohle žebříčku. Všechny styly Mogul Masteru. Upřímně se nemohl dočkat, než tenhle skin vrátil zpátky do shopu a ty si ho mohl koupit. A teďka buď si fanoušek Nika a koupil si z kanadského Mogul Mastera, anebo si zkrátka fanoušek této série Mogul Master skinu. A fakt, že ho teďka začíná používat čím dál tím více Fortnite hráčů, tě motivovalo si tenhle skin koupit taky. Co se týče z motivu, tak k tomuhle skinu se hodí nejvíce pickaxe Keyboot, ale nejpoužívanější kombo s tímhletím skinem je pickaxe Starvant nebo Driver. No a my pojďme společně na místo 5. Skin Focus. Pokud na ten skin Focus změníš díky hráčovi Reed, tak si na 80% kontrolový hráč. V kombu ho většinou mění s pickaxem Starvant a Spectre Spine Backbringem. Tenhle skin Focus teda můžeš v item shopu koupit za 1200 V-bucků a jedna stará o skin chapter jedničky sezony 9. No a pokud náhodou nevíš, kdo je hráč Reed, tak Reed je hráč, který získal svůj fame díky svému next level controller Peace Controlu. No a teďka otázka pro kontrolové hráče. Jaký skin na kontroleru měníš ty? 4. místo. Skin Aura. Pravděpodobně si typ hráče, který hraje spíše týmové hry s nějakým teammatem, který mění úplně sami layouty jako ty. Máš rád minimalistické budget tryhard itemy. No a když už k tomuhle skinu používáš nějaký backbling, tak jedině Soundsprout. Bohužel nevyhra tohle skinu je ta, že hned po Dynamu je to druhý nejpoužívanější Fortnite tryhard skin. No a to díky ceně, která taky hrála svou roli při rozhodování, kdy jsi tenhle skin kupoval právě ty. Jedna stará o skin z chapter jedničky sezóny 8 za 800 V-bucků. Bohužel, jak jsem říkal, Aura je druhý nejpoužívanější Fortnite tryhard skin, takže už nepoznáš, jestli hráč, který Auru mění, je tryhard nebo není. Protože zkrátka skoro každý má ve svém lockeru. No a guys, my pojďme na finální
finální 3 místa. Třetí místo, Skin Kuno. Sleduješ radši Unknown Army? A když s tímhle skinem hraješ, tak si myslíš, že hraješ jako Unknown. Víš prostě, že jsi tryhard a jdeš si pro to první místo. No pokud jsi OG a máš Reaper Pickaxe ve svém lockeru, tak ho pravděpodobně s tímhle skinem používáš ještě s kombinací s backlinkem Shattered Wings. Kuno je skin chapter jedničky z zóny 8, který můžeš koupit v item shopu za 1500 V-bucků. Máš tady ještě styl, který je vlastně odvozený od tohohle defaultního Kuno stylu, a to je Indigo Kuno, čili skin Kuno akorát v černém provedení, ale upřímně defaultně je lepší. A jo, to kombo s Pickaxem Reaper je fakt pěkná. Jdeme na druhé místo tohle žebříčku. Skin Iris. Tenhle skin si koupil díky hráčovi Dodo, který udělal jednu z nejpopulárnějších Godzilla montáží ve Fortniteu. Nejsi ani tak kompetitivní hráč, spíše creative warrior. Učíš se různé trickshoty a různé speed creative mechaniky a hantíš klipy do montáží, aby si mohl udělat něco podobného, jako udělal Dodo. Jeho montáž Godzilla má v datumu tohle vydá 42 milionů zhlédnutí. A co si budem, tohle to už je fakt pěkné číslo. Skin Iris je teda starter pack skin, nebo byl starter pack skin za $5, u kterého máš dva edit styly. Default, čili s kapuci, a no hood, bez kapuce. No a jo, jdeme na první místo tohohle žebříčku. Skin Dynamo. Pokud si druhý tábor hráče, který je skin Dynamo naprosto miluje a mění ho 24/7, tak ho z největší pravděpodobnosti měníš díky hráčovi Mongrel. Tryhardíš areny, publiky a kreativy. No a jako pickaxe do tohle komba používáš Starvant. Skin Dynamo patří obecně mezi nejkupovanější a nejpoužívanější skiny Fortniteu v historii. No a právě díky tomu, že je hodně kupované, se častokrát objevuje v item shopu. Takže jo, nějaký rare skin to opravdu není. Jedná se teda o skin chapter jedničky z zóny 5, který můžeš koupit v item shopu za 1200 V-bucků. No a jak jsem říkal, pokud ho teda vlastníš, tak ho nejspíš používáš s pickaxem Starvant a s Rainbow Clover backblinkem, což je mimochodem celkem vzácný backblink. Skin Siren. Pokud tenhle skin vlastníš nebo ho meníš, tak jsi se zakupoval pravděpodobně kvůli toho, že ho začal menit Benji Fishy. Jsi pravděpodobně typ hráče, který asi zapomněl, že ve Fortniteu existují ještě public meče. Na 90% grandíš jenom arény. No a když ne arény, tak kreativ. Ale nevyhra tohle skinu je ta, že poslední dobou ho začali používat i hráči, kteří tom Fortniteu nějakým způsobem zrovna neexcelují. No a právě proto si nejspíš switchil na superhrdinku. Skin Siren můžeš koupit v item shopu za 1200 V-bucků, no a vydaný byl v chapter 2 sezóně 2. No a jo, tohle byl první díl série, co o tobě říkají skiny, které mainíš. Pokud tady chceš vidět další skiny, jako je například Fishstick, Sparplug a mnoho dalších, tak pro druhý díl z této série tady pojďme zanechat co takhle 3000 lajků. Já si myslím, že to je číslo, které je dost motivující pro tebe, abys ten like dal, a pro mě, abych natočil druhé video z této série. Nezapomeň mě taky sledovat na mém Instagramu holbix_oficiál a použít supporto creator code holbix v item shopu. Protože každého supportera, doslova každého supportera, shareu na svých storyčkách. Stačí jenom označit, jak něco kupuješ pod mým kódem a bum, si na mém storyčku. Tak jo, jde co o stole videa. Jak jsem říkal, pokud ti bylo, zanechej odběr, like, no a my se uvidíme asi u nějakého dalšího videa. Měj se pěkně a zatím, čus.